slibná vědecká kariéra ohrožuje rodinnou pohodu. Jsem šíleně utáhná. Co Anička, co měla k večeři? A mě se nezeptáš, co jsem měl k večeři? Co jsem měl k večeři? No, ani se neptej. Takhle už to dál nejde. Až když jim problémy přerostou přes hlavu... Nemám jí kam dát. Jsem dočista v prdeli. Pokusí se dát rodinu... Vy si spolu názorově nerozumíte, že? Já jsem své ženě morálně odporný. Já dokonce ani nevím, kde spíš. A ty mě říkáš, s kým spíš? Co karty neukážou, to psycholog nesvede. Znovu dohromady. Maminko, já nespím tam, já tady mám tatínka. Můj hříšný muž. V pátek ve 20:20 na Joy Family.